Jak probíhaly práce v obou školských zařízeních, vám řekneme na konci prázdnin. Poslanci Příbora se sešli i v létě, přesně 7. července. Už musím přiznat, že nás nebaví říkat, že předseda kontrolního výboru opět nebyl zvolen. A to i přesto, že by kontrolní výbor měl co řešit. Ale pojďme se stručně podívat, o čem dalším se na jednání mluvilo. Poslanci rozhodli o doprodeji bytových jednotek, jedné ve Fučíkově ulici v domě 1318 až 1319 a dalších 8 v ulici ČSA v domech 1379 a 1380. Dále revokovali usnesení z 24. zasedání týkající se rozdělení příspěvků z programu regenerace městské památkové rezervace na tento rok a přijali usnesení nové. Z návrhu byl vyřazen příspěvek na opravu domu číslo 80 a naopak zařazen příspěvek na restaurování litinového kříže u kostela svatého Valentina. Nejvyšší částka z programu regenerace 542 tisíc putovala na opravu radnice. Šlo o polovinu nákladů nutných na opravu střechy objektu. Z programu regenerace byly přiděleny peníze i na restaurování soch českých patronů a obnovu vstupního schodiště a části ohradní zdi farního kostela a na obnovu Lurdské kaple. Dál bude opravena část schodiště do věže farního kostela a dokončen cokl. Příspěvek získají i majitelé domu číslo 31 a 44. Ve třetí změně rozpočtu v příjmech se promítly úspory úřadu a organizací města. Hovořili jsme minule. A také příjem dotace ve výši 200 tisíc korun z rozpočtu Moravskoslezského kraje účelově určené k dokončení regionálního památníku Letců v Příboře. Ve výdajích poslanci schválili 100 tisíc korun jako dar občanům Jeseníku nad Odrou. Částka by jim měla pomoci při odstraňování následků povodní. V závěru zasedání se hovořilo o návrhu, který podali poslanci Sdružení nezávislých kandidátů Příbor je náš domov. Zažádali o přezkum rozhodnutí zastupitelstva týkajícího se prodeje pozemku pod Boroveckými rybníky. Materiál byl odeslán odboru dozoru ministerstva vnitra v Ostravě. Poslanci dostali tento materiál až přímo na zasedání a ani tam nebyl přečten. O co jde, si mohli diváci vyvodit pouze z reakce místostarosty Bohuslava Majera. Dnes uvedeme jen příklad. Když hovořím prvnímu bodu, je tady hovořeno, že na 21. zasedání zastupitelstva 18.12. bylo rozhodlo neprodat citované pozemky. Prosím vás, tam nebylo schváleno rozhodnutí o neprodání těchto pozemků, ale bylo přijato pouze jedno usnesení. Zastupitelstvo města vzalo na vědomí notářský zápis osvědčení o prohlášení o vlastnickém právu Českého rybářského svazu místní organizace Příbor vodohospodářským dílům rybníkom Borovec 1 a tak dál. Nic jiného. Ostatní usnesení nebyla přijata. Byla předložena ve třech variantách a cena a pak bylo neprodat rybníky a pronajmout. Nic neprošlo, krom toho, co jsem četl, a ještě pan Mocek mě napadl, že zastupitelstvo přece nebude řešit pronájem, to kompetence rady. Tím to zhaslo, takže to je nepravda. A tak dále. A na báze Boroveckých rybníků zdá se nekončí. My se k tomuto návrhu na prošetření vrátíme 28. srpna.